Pokud dělám velká rizika, tak že tím jde ruku v ruce i povinné pojištění a budeme to brát dohromady, abychom věděli, že toho klienta vlastně v takovém případě musíme upozornit na to, že musí být pojištěn. A v rámci pojištění velkých pojistných rizik můžeme sjednat i jiná pojištění, která nebudou velká pojistná rizika a v tom případě musíme dodržet všechny povinnosti, včetně těch, které se u velkých pojistných rizik plnit nemusí. A nebo to rozdělit, udělat jednu smlouvu na velká pojistná rizika a pouze na ty rizika, která spadají do velkých pojistných rizik, aby jsme mohli využít možnosti občanského zákoníku, které říkají, můžete se odchýlit v podstatě od čeho chcete a domluvte si, co chcete. A ten zbytek, který není velký pojistný riziko, tak udělat zvlášť do zvláštní pojistné smlouvy.